Tak, tlesk. Mnoho lidí slyšelo pojem sonický třesk a někteří dokonce slyšeli sonický třesk. Stejně si ale spousta lidí myslí, že je to jen jakási rána, kterou vydá letoun ve chvíli, kdy překoná Mach 1. Tak to prosím ne, přátelé. Sonický třesk slyší i lidé, kteří sledují přistávání urychlovacích stupňů raket Falcon od SpaceX, které rozhodně během přistávání zpomalují. Jak je to možné? Bude dobré vědět, jak snadno doma překonat rychlost zvuku a co vlastně způsobuje ten sonický třesk. Dobré vědět se oznamuje, že v obci Chrlice se dne 18. února 1838 narodil Josefie Machové za Svobodná Langhausové syn Ernst. Machovo číslo, které jsme pojmenovali po slavném českém Ernstu Machovi, označuje poměr rychlosti pohybu tělesa prostředím k rychlosti šíření zvuku v tomtéž prostředí. Zásadní mezník v historii letectví bylo hlavně dosáhnout alespoň rychlosti Mach 1 a kousíček v pilotovaném letadle, což je sice mimořádně dobrodružné, ale dosud technicky komplikované, drahé a pro lidi, kteří se nachází v blízkosti letových drah takových letounů, celkem obtěžující. Nejenže jde o ohlušující rány, obtěžuje všechny, kteří se nachází v blízkosti letové dráhy. V čem je tedy takový problém? Když slyšíte zvuk, slyšíte hlavně velice rychlé změny v tlaku vzduchu kolem vás. Pokud například slyšíte tento tón A, tak se 440x za sekundu maličko zvýší a zase sníží tlak vzduchu poblíž vašeho ušního bubínku, který se tím rozvibruje. Dále předá signály mozku pomocí magie, protože o tom, jak funguje nervová soustava, nevím skoro nic. Zdrojem zvuku může být vlastně cokoliv, co způsobuje tyto rychlé rozdíly v tlaku vzduchu. Tón A, který jsme slyšeli, má 440 Hz, ale lidské ucho je schopno rozlišit zvuky od 20 Hz po 20 000 Hz. Pokud vám někdo řekne jiná čísla, tak je to docela možné. Každé ucho je trošku jiné a zejména starší lidé některé vyšší frekvence neslyší. Tyto rozdíly v tlaku vzduchu se šíří ve vlnách. Za běžných teplot a běžné vlhkosti v běžném vzduchu rychlostí asi 343 metrů za sekundu, ale snáze se pamatuje číslo 1234 km za hodinu. 1234. A to je rychlost zvuku ve vzduchu a je silně závislá na prostředí, ve kterém se šíří. Co ji ovlivňuje? Ve vzduchu kolem nás asi hlavně teplota a vlhkost. Čím vyšší teplota, tím vyšší rychlost. Molekuly mají vyšší energii a rychleji se pohybují. Vlhkost ovlivňuje rychlost zvuku tím, že molekuly vody jsou lehčí než molekuly kyslíku a dusíku, což jsou plyny, kterých je ve vzduchu nejvíce. Ještě lehčí molekuly má třeba helium nebo vodík. Vlastně helium nemá ani molekuly, je to vzácný plyn a ty se do molekul obvykle neslučují. Lehké atomy helia je tedy mnohem snazší urychlit, například vibrací hlasivek, a tím pádem nemají problém se při stejné energii rozvibrovat do vyšších frekvencí a umožnit lidem mluvit a zpívat mnohem vyšším hlasem. Určitě si to někdy vyzkoušejte. Slyšel už o heliocentrické soustavě? Pokud byste čirou náhodou měli možnost vyzkoušet nadechnout se vodíku, byl by ten efekt ještě větší, protože molekuly běžného vodíku jsou dvakrát lehčí než helium. Ale proboha, nikdy to neskoušejte. Směs vodíku a vzduchu je extrémně výbušná. Stačila by sebemenší skřička a mohly by vám zhořet plíce, ústní dutina nebo celý obličej. To by bylo asi nejhorší. A navíc je ten efekt oproti heliu lepší jen o trošičku. Zvuk se ale nešíří jen v plynech, ale i v tekutinách a pevných látkách. Ty navíc mají pevnější vazby, než jsou mezi molekulami v plynu, což přispívá tomu, že se taková tlaková vlna šíří obvykle rychleji a efektivněji. Například ve vodním ledu se šíří 10x rychleji než ve vzduchu a díky tomu vznikají zajímavé zvukové efekty. Kolejemi se také šíří zvuk vlaku rychleji, takže poslechem kolejí je možné někdy poznat, zdali se po nich blíží vlak. Vlak. Vlak.
Nejrychleji z běžných látek se zvuk šíří v diamantu. 18 km za sekundu. Má extrémně pevné vazby a atomy uhlíku jsou poměrně lehké. Taková zajímavost. Aha, ne. Radši nic. No a konečně jdeme překonávat tu rychlost zvuku. Pokud nemáte možnost si objednat let nad zvukovou stíhačkou nebo kosmický let, a nebo pokud tu stíhačku neumíte sám pilotovat, tak máte z největší pravděpodobností smůlu. Sice se chystají letouny, které by uměly přepravovat cestující nad zvukovou rychlostí, ale každá letenka bude celkem pálka. A asi si na ně počkáme. Felix Baumgartner padal rychlostí zvuku při svém rekordním skoku padákem ze stratosférického balónu, ale tím asi možnosti pro běžného člověka končí. Sonický třesk ale můžete zažít i jinak. Jak vzniká? Když si představíme pohybující se zdroj zvuku, bude se šířit zvuková vlna všemi směry. Pokud ale překoná rychlost zvuku, tak se situace dramaticky promění. To když předhoní zvukové vlny, které již zdroj opustili, a mezi tím vyrobí nové. Když se takový objekt přibližuje, žádný zvuk není slyšet, pak ale dorazí všechny vlny najednou a to je ten sonický třesk. Popravdě, těleso ani nemusí vydávat žádný zvuk motoru, protože při takové rychlosti vznikají velké změny tlaku samotným pohybem. Typicky třeba při návratu startovacího stupně rakety SpaceX do atmosféry nebo při střelbě. Velká část hluku při střelbě z pušky je právě sonický třesk a nikoli vhoření výmetné slože. Sonický třesk tedy není jen jedna rána, kterou je slyšet během překonání Mach 1. To je to Machovo číslo, které se zmiňuje zejména u supersonických letounů. Je pojmenováno právě po Ernstu Machovi, o kterém jsme na začátku slyšeli hlášení. Toto číslo značí poměr rychlosti tělesa a rychlosti zvuku v prostředí. Ernst Mach použil poprvé speciální techniku fotografie k zobrazení vlny, která způsobí sonický třesk. Náhlá změna tlaku vzduchu totiž výrazně změní jeho optické vlastnosti. Díky této technice si můžeme ukázat, jak vypadá supersonická tlaková vlna u projektilu z pušky, u letícího letounu a dokonce i u práskání bičem. Slyšíte správně, práskání bičem je zvuk, který produkuje konec biče, který se pohybuje nad zvukovou rychlostí. Sonický třesk si udělejte sami doma. A pokud nemáte bič, zkuste aspoň ten balón. Pokud dostatečně nafouknete klasický balónek a pak prasknete, tak by se měl jeho materiál smrštit rychleji než je rychlost zvuku. A právě to vytvoří ten sonický třesk. Možná. Pokud vás baví fyzika a astronomie, přijďte k nám studovat astrofyziku na Slezskou univerzitu. A pokud ne, přijďte k nám studovat třeba matematické metody v ekonomii, protože pokud takové věci ovládáte, tak prý dobře platí a třeba budete létat tím nadzvukovým tryskáčem. Děkuji vám za pozornost a děkuji Evropské unii, Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy, Slezské univerzitě, oboru multimediální techniky, Matematickému ústavu a našim patronům na startovači za podporu. Přeju vám příjemný den. Dále se oznamuje, že proběhne výkup peří. Ernst Mach byl genius, který udělal pokroky nejenom v akustice, ale i třeba v optice a v dalších oborech a dokonce pomohl Albertu Einsteinovi svými myšlenkami s obecnou teorií relativity, která je dodnes považována za nejlepší teorii gravitace, jakou máme. Na druhou stranu, ale i tak Ernst Mach třeba do své smrti nevěřil na atomy. Prostě nevěřil, že něco takového existuje, ale ne díky tomu, že by si prostě řekl tak a ne, prostě je to konspirace všechno. On prostě považoval ty důkazy, které jsme měli, za nedostatečné. A je pravda, že v jeho době to bylo pořád ještě alespoň trošičku kontroverzní téma, i když zas až tak moc ne. To je jako v dnešní době by někdo třeba pochyboval o tom, že třeba existuje temná hmota nebo temná energie, nebo nějakým způsobem by si vykládal jejich změření nějakou teorií, která se nakonec ukáže, že není pravdivá. Rozhodně to nepovažujte za něco, co je srovnatelné s tím, když někdo v dnešní době si myslí, že rychlost světla nebo kulatá země nebo velký třesk jsou nějaké konspirace. Pokud máte touhu najít nějaký škraloup na fyzice a
zkusit se podílet na něčem, co by mohlo tu fyziku někam posunout. Zkuste se podívat třeba zrovna na tu temnou energii, temnou hmotu. Zkuste se podívat na hmotnost neutrin. Zkuste se podívat na to, jaké vlastně byly vlastnosti toho velkého třesku a podobně. Protože to jsou témata, která fyzika v tuto chvíli neví. Ale to, že je rychlost světla absolutní a konečná, to už je prostě daný. Fakt. Mějte se.